jdeme na první veřejné promítání alespoň části našeho filmu o šamanském léčení a skenování do Mezinárodního centra ve Vídni. Dítě pracuje, tak se tam poprvé po těch letech podívám. Spolu tam vejdeme. And tonight she is presenting her own film that she and her husband put together, which is a fantastic accomplishment. Really, congratulations! It is doing a film. Wow! And it is about a way of living and her shamanic practice. Dostali do Prahy s premiérou našeho filmu. Přicházíme na náměstí u svaté Anny. Tady za námi divadlo Na zábradlí. Budeme ho promítat v Unitárii. Ještě jsme se dočetli, že to je duchovní společnost blízká principům představených v našem filmu. Jeďka. Eduarda Mila Tomášovi tady takhle působili. No a teď my sem tady přinášíme svou trošku do mlýna. Těšíme se. Pouštíme to do světa. Heslo Unitárie je jedno místo, mnoho cest, ale jeden cíl. Tak to je přesně to, co neseme. Já si taky myslím. Ten tým, když se představíte, když vzniká film, tak je třeba 50 lidí, nebo minimálně 10, tak to je všechno v jedné osobě tady. Lukáš Jízdenský. Pak je tam taková nějaká herečka s rudými vlasy, tak to nevím, kdo je. Je tam spousta kamarádů, přátel ze šamanské lože, kteří tady sedí mezi vámi, někteří mají i žlutá trička, kráčíme v kráse, takže tak je rozpoznáte, poté se uvidíte ten film i jejich obličeje. A moc jsem ráda za to, že přijel i John Hocken, který je vlastně stěžejním učitelem cest transformace, mým učitelem, a já jsem moc ráda, že tady i osobně, že přišel. Remains the same.